To, co se stalo včera, už překročilo všechny meze. Přišli jsme o 8 mužů, celý náklad a sam se ještě dneska nepostaví na nohy. Tohle je válka. Včera nás ztratil Frank a vzal si sebou všechny naše účetní knihy. Musíme Franka odstranit. Chcete tím říct, že já mám zabít Franka? Jo! Když myslíte, pane, pokud neexistuje žádná jiná... Neexistuje. Nejdřív najdeš tyhle muže a zjistíš, kde Franka schovávají. Ahoj, Luigi. Promiň, Tome, ale mám moc práce. Cože? Mám moc práce. Čau, Vincenzo. Asi už víš, do čeho dneska jdu. Jo, vím. Co mi dáš za zbraně? Colt 1911. No! Ale dostaneš taky tuhle upilovanou brokovnici. Na Sicílii se jí říká lupara. Když najdou někoho střelenýho z lupary, je každému jasný, o co běží. Ahoj, Tome, docela dobrá mašinka. Mám tu jeden novej bourák. Díky, Rolfe. Ahoj, Biffe. Potřebujeme vědět, kde policie drží Franka. Promiň, Tome, o tom já nic nevím. Nazdar, Tome. Hele, já nevím, kde přesně Franka schovávají. Kurva. Nazdar. Polip mi prdel! Nejseš ty náhodou Joe? Ani hovno, já jsem Pete. Aha. No tak to já jsem teda potom George. Pěkně teplý jméno. Je ti snad jasný, že odsud nemůžu odejít, dokud se nedozvím, kde je Joe. To máš blbý, Georgi, ale já ti to neřeknu. Moje matka mě vždycky říkala, Joe, nebav se s cizejma lidma a neber si od nich bonbony. No vidíš, že to šlo, Joe. Či do prdele, úplně si mě zblbnul. Potřebuju vědět, kde Poldové držej konziliériho Franka Dona Salieriho a ty mě prý můžeš pomoct. A to ti jako poradil kerej kreten, o tom já nevím ani prd do prdele. Nesnaž se mě moc nasrat, Joe. Běž do hajzlu! Seš hluchej nebo co? Proč mě sakra mlátíš? Poslouchám. Barák naproti kurtům, víc nevím! Tak tohle bylo o fous. Fakt se o Franka boje, když ho vozej v pancéřovaném autě. No nic, projedeme se a uvidíme, kam mají namířeno. Tome. Franku, posílá mě Don a asi víš proč. Vím proč, já vím. Kde jsou ty knihy, Franku? Já je nemám, Tome. Ty už jsi mi je dal? Ne, Tome. Řeknu ti, kde jsou, když se postaráš o moji ženu a dcerku. Dobře. Promiň, ale musím se pojistit, kdybys náhodou kecal. Někdy jsem i moc zlý, hodný muž. Někoho sem rychle pošlete. Slyšeli jsme střelbu a tak... Vy jste Frankova žena? Vy jste nás přišel zachránit. Kde je Frank? Marge! Franku! Díky, Tome. Ty letenky tady musí někde být, mohl bys jim je prosím tě přinést. To můžu udělat, Franku.
Děkuju, Tome. Jen se rozloučím s Marge a s Alicí. Cože? Franku, ty nepoletíš s námi? Nejde to, Marge. Franku, jenom mi řekni, kde jsou ty knihy a odleď s nima. Tome, Kde jsou ty knihy? tady to je klíček od bezpečnostní schránky. Ty knihy jsou tam, stačí si je vyzvednout. Díky. Děkuju ti za všechno, co jsi pro nás udělal. Běžte už. Ahoj, Tome. Nikdy nezapomenu, jak jsi nám pomohl. Ahoj, strejdo. A nezapomeň, co jsem ti tenkrát v autě říkal. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. To mi řekl Frank v autě. A já nechci, aby mě jednou Paulí oddělal. Popravdě řečeno, zadělal jsem si na pěkný průser. Všichni mi naštěstí uvěřili, že je Frank opravdu mrtvej a že jsem se zbavil těla. A tak se konal Frankův pohřeb bez Franka. Na pohřbu nebyl jenom Salieri a naši lidi, ale i Morello a další gangstři. Morello si dokonce se Salieriem se slzama dojetí v očích štkali na ramenou, že to skoro ani nevypadalo, že si ještě včera šli tvrdě po krku. Frank měl asi někde v Evropě těžký mrazení v zádech.